right, I'ma do you right. Zdar lidi, tak já vás vítám u nového videa po delší době na vedlejšáku, kde s Andy dáme challenge Homer Simpson a spočívá to tom, kdo sežere rychleji koblihy. Tak lidi, vidíte, Andy ještě dojídá. Každopádně lidi, pokud chcete další challenge, tak určitě lajkujte, sdílejte a u dalších videí ahoj. Se mějte a zatím ahoj. Ahoj. Jo, a jeden like, rovná se jedna kobliha pro Andy.